dalšího videa a dnešní video bude další pokec s Flap G. Prostě takový to kecáníčko, poděkováníčko, pindovinky a tak dále a tak dále. Dneska bych se vám chtěla hodit jako pokec o uplynulých dvou víkendech, který byly, si sundám bačkůrky, o minulých dvou víkendech, který byly naprosto super. Ten víkend ještě před tady tím víkendem, což byl víkend nějakýho 20. nějakýho 3. něco takového, byly dvě super věci, vlastně tři super věci, ta třetí věc, v neděli jsme točili lookbook s holkama a byla to děsná sranda a děsně jsme si to užili, kdo jste neviděli lookbook, tak si jděte podívat, hlavně bloopers na závěr jsou nejvíc peckovní. A sobota, dopoledne jsem měla meetup, pozdravuju všechny holky, které byly na meetupu, já nebudu je vyjmenovávat všechny zvlášť, ale prostě hromadně zdravím všechny holky, které přišly na meetup. Byla jsem úplně nejvíc překvapená, kolik přišlo lidí, protože já jsem dělala ten meetup tady u nás se Zimově Ústí prostě a přišlo asi, jsem si tak jako říkala, že přijde 5 lidí, bude to moc a přišlo asi 15 lidí nebo ještě víc, fakt neskutečný. Odnesla jsem si celou tašku dárku, která čeká tamhle na to, až vám je tady ukážu. Takže ještě jednou holky děkuju, že jste přišli, bylo to děsně fajn, děsně super. Zdravím všichni. A v sobotu odpoledne jsem byla se nechat tetovat. A dala jsem fotku na Instagram a zbudilo to docela takovou jako... Tak samozřejmě já vím, že moje tetování není úplně každýho šálek kávy. Já jsem prostě chtěla něco takového jakoby trošku jiného, trošku jako umělečtějšího a tak. Teď všichni mají takový ty old school, takový ty klasický prostě tetování a tak, anebo mají někde nějaký prostě hrozně hluboký ducha plný nápisy, já nevím co všechno a mě to prostě nějak jako úplně není tady ty věci sympatický, chtěla jsem prostě něco takového jako trošku jiného, netradičního, takže mám svoje dva čmeláky. Nejdřív jsem přemýšlela, že udělám samostatný video od jako tetování, a protože mi to takový prostě blbý jako video, moje tetování a teď vám jako vyprávět v jednom videu, takže to úplně shrnu tady, prostě jednoduše. Byla jsem u nás v Táboře v tetovacím salonu Hatumoa, kdo jste z Tábora, nebo to tu znáte, tak je to prostě nad Žižkovým náměstím naproti restauraci U dvou koček. A tetoval mě jeden z hostujících lektorů. A tetoval mě jeden z hostujících tatérů, který tam jezdí z Prahy. A odkaz prostě na Hatumou a všechno prostě budete mít dole. A jsem s tím strašně spokojená, jsem hrozně ráda, že jsem šla tam a přímo tady toho tatéra jsem si vybrala na doporučení od bráchy, který brácha, ten už má celou nějakou půlku těla potetovanou a jeho všichni kamarádi taky a dal mi prostě tip, že zrovna tady ten tatér, u kterého jsem byla já, je prostě děsně super a takže jsem šla k němu, domluvila jsem se s ním. Fotku budete mít prostě někde tady, ale nebudu se tady jakože, i když takhle přes to triko je to asi vidět, ale nechci se tady nějak jako tak jako by divně odhalovat. To bych vám ještě řekla, přemýšlím, co vás tak jako mohlo zajímat. Stálo to 2000, když jsem se tam šla domlouvat, tak mi řekl, že se vejdu do 3 a nakonec to stálo jenom 2. A bolelo to jako prase, bolelo to hrozně, ale kdo mě zná, tak ví, že já prostě mám strašně nízký prach bolesti. Mě bolí úplně, prostě tady to mě někdo trošku jako ze srandy štípne a já už z toho vždycky udělám šílený čor, protože mě bolí úplně všechno. A tady to ještě vlastně, ty čmeláky mám takhle, jakoby... Si to vidíte přes to triko, jakoby nahoře u klíční kosti a když ten tatér takhle tetoval u té klíční kosti, tak mě ta bolest vystřelovala, že se normálně tu jehlu cítila na krku a fakt to bolelo hodně. Bolelo to víc, než jsem čekala, ale pak on mi tam pustil nějaký filmy a kecali jsme a to, takže se to jako docela dalo a trvalo to nějakou, já jsem tam byla asi necelý 2 hodiny s tím, že on to tam ještě prostě jsme různě hledali na internetu, on si to kreslil úplně, aby jsme věděli, to obtiskával mi to, než se připravil všechno, takže jako to samotné tetování trvalo si myslím nějakou necelou hoďku. A když se přesuneme k tomu dalšímu víkendu, tak to byl český Craftcon, vlastně teďkon ten víkend, co byl, 31. a 1. jsem tam byla já, sobota a neděle.
A tady ty akce jsou vždycky hrozně super a tady ta byla super, protože já se tam vždycky mám šanci poznat s fanouškama, se všema, je to děsně super a hlavně třeba pro mě je ta akce dobrá nejenom, že potkám jako fanoušky, ale že mám šanci i jako poznat osobně svoje oblíbené youtubery, jo. Takže já tam taky jdu nejenom jako youtuberka, ale i jako z velké části jako vlastně faninka. A to je vždycky hrozně zajímavý potkat ty lidi naživo a třeba se s nima povídat nebo tak, protože často jsou třeba trošku jiný, než jsou ve videích nebo tak. A většina z nich jsou naživo hrozně super. Výjimky ne zas tak super, ale o tom se bavit nebudeme. A některý byli, se ukázali být úplně nejvíc super a hrozně milé překvapili. Takže zdravím všechny, se kterýma jsem se tam poznala, se kterýma jsem si povídala. Doufám, že se brzy opět shledáme. Teď se přesuneme asi k rozbalování dárečků s mých papu. Tady máme nějakou obálčičku. Akorát se předem omlouvám, protože některým slečnám, oni mi to dali tak jakoby různě do ruky a já jsem to tak nějak jako naházela různě do obálek k sobě, že si úplně teda jakoby přesně neodliším, co od koho je. Tak, první obálka, do písek číst nebudu, ten si nechám, ten je soukromé psaní. A mám tady nějaký dárečky. Mám tady lak na nehty značky Flomar, takovej hezký jako modro-fialovej. A ještě jeden modrej od Miss Sporty a to je s takovým jako hezkou jako perletí jako do fialova, moc pěkný. Pak tady mám nějaký vzoreček Avon Inu Nutri Advance, to si potom prozkoumám, co to je. A pak tady mám Essence 24 hodin Hand Protection Balm, takže to bude vázám na ruce nebo krém na ruce. A je to vůně třešně a kokos. Si trošku máznu, svočnu, to testuju. A oni to velmi pěkně. To se těším, až si budu mazat, protože já teď v zimě mám krému na ruce šílenou spotřebu. Tak, pak tady mám nějaké jídlo, další jídlo. Teď mi udělat radost, víte, že já jsem děsný žrout. Pak tady mám, a to je děsný super, tady ten náramek z gumiček a je to nějaká úplně supíš technika, kterou já neznám. A tohle, což muselo trvat úplně, teď jsem chtěla říct smrtě práce, obecně nic nejlepší si mrtě, jo. Muselo to stát hodně práce, je to normálně z tady těch gumiček, jako je ten náramek, ale je to obal prostě na mobil, jo. Ano, má je to tady úplně, tady je díra na foťák, tady je díra na nabíječku, úplně prostě to padne na moje 4S, jako fakt tohle, vy jste jako děsní šikovní, tohle to vůbec nechápu, jak můžete mít tu trpělivost na to tady to upíct. Další jídlo, pak tady mám obrázek, a tady jsem já, lepší, a tady to je taková ta moje, to mám myslím na fanpage, na profilovce, Flap G Beauty YouTube Makeup Tutorial z DIY. Takže tady to mám takhle můj takovej jakoby takovej trošku jako nějaký takový reklamní plakátek na můj channel. Pak tady další obrázek. Z druhé strany je dopísek, který taky nebudu číst. A tady já doufám, že to uvidíte. A je to prostě obrázek mě, který je jako dost povedený. A tady je Fuck Kill Mary Tech, když je to Mary Fuck Kill, ale to vůbec nevadí. Tady je napsáno Ask Flap G. Ahoj, já jsem Karel. To je, tady jsem já s knírem, protože kdo jste viděli Ask Flap G číslo, nevím kolik, asi dva, tak tam jsem si kreslila takový ten knír a říkala jsem tam takový ten vtípek o tom, že vypadám jako Karel a bla bla bla. Jo, tady jsou nějaký značky z holu, tady je Flap G a tady je normálně za mnou, tady jsem já s knírem, tady je nosorožec, jednorožec z toho holu minulýho a tady prostě za mnou jakoby můj pokoj, tady normálně na tom obrázku je jako můj noční stolek a tam ta svíčka a všechno, jo, takže to je jako opravdu neskutečně promakan a z tady toho obrázku je úplně vidět, že
že Monča pomlčka Veverka 93 asi na YouTube i mě velmi dobře zná a opravdu poctivě kouká na má videa, protože jinak by tady to nenakreslila. Další jídlo, čokoládka. A tady je taštička a v ní je zázračný kelímek od Oriflame, který už jsem neměla hroznou dobu. Já jsem měla dřív takovej ten klasický, ten růžovej, pak jsem měla nějaký vanilkovej a ten potom došel. Takže tady ten nemám a to nevím, co je tohle. To je jako nějaký karamel nebo něco takového, takže na ten se děsně těším. A stejně jako krému na ruce i balzámu na rty mám zimně šílenou spotřebu. A pak je tady želvička na klíče a ona je nějaká to, že se hejbe, že může hejbat nohama. Pecka. A pak je tady poslední balíček, na kterém je napsáno rozbal prosím ve videu. Takže to teď já udělám, protože já jsem poslušná dívka a poslouchám na slovo. Podívejte, jaká je tam hezká krabička vevnitř. Dopis pro Flebží. Je, to je hezký, podívejte, ozdobená obálka. Je, to je paráda, podívejte, jak to napsal na počítači, abych to přečetla. Jsi opravdu srandovní a vždy se u tvých videí zasněju. Ta kabelka ve tvaru jednorožce je boží. Díky. Tady je nějaký obrázek nějaký kosmetiky. Tady je napsáno, doufám, že takovou barvu ještě nemáš, doufám, že ti bude o něco na ti chutnají. Doufám, že takový ještě nemáš. Jo, to je očíslovaný, to je jako k těm, tak to je k těm, jo, vidíte, a tady jsou dárky, které jsou normálně očíslovaný, jo, tak to je jako velká pecka. To je profesionálně připravený balíček, tak rozbaluji číslo 3, u kterého poznámka, doufám, že ti bude o ně. Yankee Candle, Waikiki Melon, to je ten, takový ten oranžový melon, který já úplně miluju, to je mnohem, já nemám ráda totiž červený jako vodní melony, když jsem asi jediná na světě a tady ten melon je můj úplně nejoblíbenější, ten oranžový. To voní moc pěkně, to si se opravdu trefila. Teď rozbaluju číslo 2, u kterého je napsáno, doufám, že takovou barvu ještě nemáš. To jsem napnutá. A lak na nechty. Akorát slečna k tomu napsala poznámku, doufám, že takovou barvu ještě nemáš a úplně ten samej lak jsem rozbalila před chvilkou z jiný obálky, takže to mě mrzí. Mám 2 stejný láky, ale uvidíme, možná, že jeden pošlu někam dál a někomu ho věnuju. A už teď ani nevím, který byl který, takže to bude spravedlivý. Rozbaluju číslo 1. Doufám, že takový ještě nemáš. Je u toho poznámka. A tady je krásná krabička se srdíčkama. Hele! Podívejte na to! Medvídkový náušnice. Tak to je mega, mega roztomilý a mají na bříšku srdíčko. To je pecka. A číslo 4, snad ti chutnají. Ano, tak tohle z toho zbaštím a tohle z toho miluju, co jsou tady ten hroznový cukřík z DMK a to já vždycky, mně jsou na tom takový ty doporučení, že máte sníst třeba 2 nebo 3, já jsem schopná tady ten pěkný sníst na poslední, protože hroznový cukr naprosto miluju. Takže holky, hrozně moc vám děkuju za dárečky, vůbec jste nemuseli nic dávat, nic nosit, jste hrozně hodný. A já se tady večer pustím do všech těch čokolád a chipsů a cukříků a zapálím si tohle a prostě všechno je totální pecka. Hrozně moc vám děkuju. A závěrem je tady jedna věc, o které bych s váma chtěla mluvit a nějak to tak jakoby vyjasnit, uvést na pravou míru. Od toho mýho videa, kde jsem dělala to závěrečné povídání a ta rekondice, kde se docela strhly takový jako maličko hejtíky na mě, když nechápu proč. A nebo ne hejtíky, ale všichni jste mi to tak jako začali všechno vymlouvat, to moje veganství a tak. A zase na druhou stranu jste si hodně psali o tom, ať udělám ještě nějaký special video o veganství, ať udělám video o tomhle, o tamtom, ať natočím recepty. Prosím vás, to video o té rekondici a tady to video je s největší pravděpodobností poslední video, kde o nějakým svým veganstvím vůbec jako mluvím, protože mě mrzí, že spousta lidí, já asi chápu, proč to ty lidi dělají, oni mají tendenci mě tak jako trošku zhejtit, protože mají pocit, že já jim něco vyčítám, že já říkám, že někdo dělá něco špatně,
Já jako na nikoho neútočím, nikomu neříkám, že dělá něco špatně, sami si jezte, co chcete, je to naprosto vaše věc. Mně je to jedno, ale prostě nechápu, proč někdo jakoby má tendenci jakoby psát nějaký narážky jako na mě a něco mi nějak jakoby vyčítat a vytýkat, když já vlastně nedělám vůbec jako nic špatného. Pro mě veganství, když se mě někdo zeptá, jakoby proč jsem vegan, tak já si spíš jakoby říkám, proč ne, jo, protože já prostě, mě to potvrdila doktorka, mě to potvrdila výživová porotkyně, že prostě já nejsem v růstu, absolutně nic mi chybět nebude, rostlinnýma bílkovinama ty živočišní naprosto bez problémů nahradím. Jakoby pro mě, když jsem se nad tím zamyslela, jestli teda budu vegan nebo nebudu, tak jsem si uvědomila, že pro mě jediný argument pro to nebejt vegan je vlastně jenom to, že jenom ta chuť toho masa. Jenom to, že mám prostě na to chuť a to, že je to takový jako snazší, když jdete do restaurace, tak si třeba s nás vyberete. A to pro mě prostě nebyly dost jakoby pádní argumenty na to, když prostě na druhou stranu postavím to, co třeba prostě se děje na těch jatkách a já nevím, v mlíkárnách a ve slepičárnách a tak. A to jsou prostě věci, na kterých já osobně se podívat nechci a jakoby nechápu, proč mi vůbec někdo má jakoby tendenci vytýkat nebo vymlouvat nějaký veganství, když to je přeci moje věc. Já tím nikomu neoblížuju, právě naopak to dělám kvůli tomu, abych nikomu neoblížovala. A někdo má prostě ještě jakoby tendenci se do toho navážit, jo, a jako promiňte, ale jako psát mi tam jako no jasně, a kdyby si byla na pustém ostrově a neměla co jíst a byl by tam pes, tak bys ho snědla. Dobrý, já věřím, že asi jo, dobře, v nějakých vyhrocených situacích, já chápu, v situacích hladu, co já vím, určitě, věřím tomu, samozřejmě snědla, jo, dobrý, přiznávám to na rovinu, ale jakoby pro mě prostě v dnešní době, jako já neříkám, že jsem nějaká, že někoho odsuzuju za to, že jí maso, že by ho už nikdy do pusy nedala, ale prostě pro mě v dnešní době, když vím, že mě to nějak zdravotně neovlivní, mě to nějak neublíží, a všude v obchodech mám milion různých náhražek, prostě masa, sejrů, všeho, co mi naprosto postačí, já si na tom ochutnám, jsem s ním spokojená, tak si říkám jako, proč ne, jo, ale asi jakoby chápu, že někdo má pocit, že když někdo řekne jsem vegan, takže ti myslí, vy všichni okolo jste strašní, protože jíte maso. Já si to nemyslím, já jsem prostě jedla maso celý život a jsem vegan chvíli na to, abych někomu něco vyčítala. A prosím vás, holky, vy jste mi psali, že byste chtěli být veganky, ale že ještě rostete. Prosím vás, vyprdněte se na to, neřešte to, já nechci právě proto, nechci být prostě jako tady z toho dělat nějaký veganský kanál a nějakou propagandu, protože já nevím, co kdo si z toho veme, co komu můžu způsobit, já vím sama za sebe, že k tomu přistupuji rozumně, že přemýšlím nad tím, co jim a jako nechci nikoho k ničemu nabádat, nikoho k ničemu přesvědčovat, jo, takže určitě prostě zapomeňte na to, že já budu točit nějaký videa o veganství a nějaký veganský recepty, to prostě ne, jako ne, není to nic, že bych se něčím jako tajila, ale prostě je to taková jako moje věc, jo, a prostě nepotřebuju to tady nějak propagovat na to, když jsem něco řekla a pak se rovněž něčej navážet tím, že jako tady to, co používáš, tak to bylo testované na zvířatech a to ti jako nevadí, když jsi vegan a podobně, jo, takže jako nemám tady to zapotřebí, tady to je prostě kanál ne o nějakém stravování a veganství a životním stylu a určitě to do toho prostě míchat nebudu. Tečka. A to je všechno, dneska bylo hezký den světla, tak jsem ani nezapínala umělý osvětlení, ale teď to vypadá, že nám to světlo nějak padá, takže já už odsud mizím. Ještě jednou všem děkuju za to, že vás mám, za to, že jste tu pro mě, za to, že jste přišli na meetup, že jste přišli na Kraftkon, že jsem vás viděla, všechny vás zdravím. Ještě jednou moc děkuju za dárečky, za obrázky, za přání, za všechno. Jste prostě úplně nejvíc super. Omlouvám se těm, kteří by byli zvědaví na mé veganství. Prosím vás, na mém veganství není zajímavýho. Na internetu máte milion různých blogů,
kanálů na YouTube, všechno možné o veganství, je toho plný internet, jděte, najděte si někoho jiného, z koho budete čerpat informace. Můj kanál tímto směřován nebude. A to je všechno, takže jestli se vám tady to video líbilo, dejte dole like. Jestli se vám nelíbilo, nedávejte žádný dislike a vysmahněte odsuď. Kdo jste tady poprvé, dejte dole odběr a za týden vám tam přistane moje další video. A jestli tak uděláte, tak se uvidíme. Čau.